Marku, my se tu potkáváme na tiskové konferenci České televize, kde se představila i nová řada Stardance a vy budete dělat choreografa hlavního. Jak se těšíte? Těším se moc, zase to bude. Budou tam, že jo, jiný učinkující, další řada, tak je to nějaká výzva zase to nějak naplnit, tak aby to lidi bavilo. Mám to jednu zkušenost, ale teď to může být zase nějak úplně jinak, no, takže se budu snažit to zase nějak dělat tak, aby to lidi bavilo. A on to předtím dělal Honzík Onder, ne? Dělal. A jak to, že se to změnilo? Proč to nedělá už teď? No, protože mu prostě neprodloužili smlouvu, jako, a to mi dokonce říkal i on sám nějak, asi v lednu, v únoru. To vždycky takhle je, to máme ve smlouvě, že prostě v lednu se buď to prodlouží smlouva, řekne se, že se bude pokračovat, nebo se nebude pokračovat, tak mu to neprodloužili. A pak se dělalo výběrové řízení, a ve kterém jsem byl taky, s dalšíma nějakýma třeba nebo dvouma tanečníkama, a vybrali mě, takže teďka to dělám já, no. Že je to pro vás čest? Je to pro mě čest, to je jasný, tak je to krásný projekt, velký, díky němu taky jsem se dostal k zajímavým věcem, když jsem sám tam tancoval, takže určitě jsem mám radost, že to můžu dělat. A budete to stíhat i s rodinou? No, tak budu muset. Jak se vám daří? Jak se vám daří s Maruškou? Děkuju, dobře se nám daří, hezky. No, Maruška, myslím, přiznala nějaké psychické problémy, co je na tom pravdy? O tom teda vůbec nic nevím a nemám pocit, že by nějak něco takového někde, ani bych se o tom nerad bavil, kdyby tak bylo, ale nic takového se mi tam pocit neděje. A plánujete nějakou dovču nebo už proběhla? Proběhla a nějak takhle se budeme, ještě trošku bude probíhat, uvidíme.